Takže čau lidi, takže tady je Gamer.cz, nás vítám u dnešního tagu. Dneska to je tak, to nebo to. Což jakoby je v tom, že máte jednu otázku a musíte si vybrat jedno z toho, máte třeba dvě věci a jednu z toho si musíte vybrat. Takže se podívám, je to na papírku, takže co bys radši, McDonald's nebo KFC? Těžká otázka. V Mekáči mají jakoby cheeseburger, proto chci Mekáč, ale zvolím KFC, protože to je lepší na maso, na kuřátka, chápete? I kuřátka výborný. Takže dále, co si máme vybrat? Například, tady ještě mám mít hovno v hlavě nebo hlavu v hovně? No, podívejme se na to vědecky. Jelikož já jsem chytrej a hovno v hlavě nemám, tak bych měla radši hlavu v hovně, než hovno v hlavě. A no, takže takhle. Jdeme tedy dál. Co tady mám dál? Pepsi nebo Coca-Cola? Pepsi, no. Dále jsem z videa slyšel men nebo dog? Men. Dále. Máslo. Jak zemřít? Uhořením anebo umrázením? Být upálen nebo jakoby umrznout? Radši bych byl upálen. Čaj drsná. Fire. Co dál je tady? Ne, to ne.